Zdravím všechny diváky Alzatechu, já jsem Matouš a dnes se společně podíváme na nadupaný herní notebook Acer Predator Helios 500. Ještě ale než začne samotná recenze, klikněte dole na tlačítko odběr a pokud chcete dostávat upozornění na nejnovější videa, klikněte i na zvoneček. Již na první pohled lze poznat, že je Helios 500 herní notebook. U nás na kanále jste měli možnost přibližně 2 roky zpátky vidět recenzi na vůbec jeden z prvních Predatorů od Aceru. No a musím říct, že už v té době šlo o parádní kousek. Acer se svým brandem přešel na pro mě osobně příjemnější modrou barvu a neskutečně mu to sedne. Notebook je zotoven z matného plastu, který se neupatlá a působí opravdu skvělým odolným dojmem. Nikde nic nevrže, neskřípe, zkrátka se můžete spolehnout na to, že vám nějakou tu dobu bez jediného škrábance určitě vydrží. Notebook se prodává ve 3 hardwareových konfiguracích, nicméně všechny mají 17,3 palce velký displej. Jde o matný Full HD IPS panel, který má G-Sync a zároveň obnovovací frekvenci 104 až 40 Hz. Upřímně řečeno, hraní na podobném panelu je jak pastva pro oči, tak pohlazení pro duši. A nebojte se, notebook má opravdu dostatečný výkon na to, aby 104 až 40 Hz využil. Ale o tom až později. Rád bych se teď soustředil na klávesnici a touchpad. Pokud byste si vedle sebe postavili Predator 2 roky starý a tento nejnovější kousek, jen stěží byste na klávesnici nebo touchpadu hledali nějaký rozdíl. Stále jde o velmi příjemnou nízkoprofilovou klávesnici s příjemným klikem na konci, velmi dobře se na ní píše i hraje a samozřejmě vzhledem tomu, že jde o moderní herní klávesnici, tak nesmí chybět RGB podsvícení. RGB podsvícení můžete nastavit v softwaru Predator Sense, který se zároveň stará o taktování, monitoring, můžete si tam vytvářet profily, anebo nastavovat jednotlivé makroklávesy. Co se týče touchpadu, tak ten se víceméně taky vůbec nezměnil. Stále je velmi příjemný, responzivní, má oddělený levý a pravý klik, což já osobně preferuji. Musím říct, že kombinace takto responzivního touchpadu, Windows Guest a 144 Hz, který má panel, dalo dohromady úplně jiný požitek z uživatelského rozhraní. Notebook se mi ovládal několikrát líp než běžný laptop a dokonce jsem na tomto notebooku stříhal videa jenom pomocí touchpadu. Možná by to po těch 2 a více letech chtělo nějakou menší inovaci, co se týče klávesnice a touchpadu, nicméně chápu, že Acer nechce měnit něco, co jim vlastně funguje na 100%. Jak jsem již říkal, notebook má IPS panel, který má nejenom skvělý podání barev, ale zároveň má úžasný pozorovací úhly. A pokud toto všechno zkombinujete s 2.1 sound systémem, tak dostanete úžasné multimediální centrum. Já osobně jsem byl velmi překvapen, jak notebook zní na hlas a jak má sytý zvuk. Pokud tedy nemáte po ruce nějaké lepší externí reproduktory, nevadí, můžete se spolehnout na ty, co jsou tady v Predatorovi, budete 100% spokojený. Rozhodně taky stojí za zmínku systém chlazení. Acer nazývá svoje větráky Aeroblade a musím říct, že odvádí opravdu skvělou práci. Jsou to celokovové větráky a upřímně řečeno na takhle velký a výkonný notebook jsem čekal, že bude nejenom strašně hřát, což hřeje samozřejmě, ale je neuvěřitelně potichu. Jasný, když za to dáte studený hrníček s kafem, tak ho máte do 10 minut ohřátej při plný zátěži, ale je to celý potichu, absolutně o něm nevíte. Velmi dobře je na tom i konektivita. Na levé straně máte plnohodnotný LAN port, USB 3.0 a 2 Thunderbolt porty. Na pravé straně jsou potom další 3 nulky a 2 separátní jacky pro sluchátka a mikrofon. Tím ale nekončíme, vzadu najdeme ještě port pro HDMI a DisplayPort spolu s napájecím portem. Pokud tedy notebook nechcete používat jenom jako herní stanici, ale třeba jako pracovní stanici, tak k němu můžete připojit až 3 monitory, což už je docela slušný. Teď už ale to, na co všichni čekáte, a to je výkon. Uvnitř notebooku se nachází 6-jádrový procesor Intel Core i7-8750H se základním taktem 2,2 GHz a s turboboostem na 4,1 GHz. O grafický výkon se stará Nvidia GTX 1070 s 8 GB DDR5 paměti a nechybí tady ani 16 GB DDR4 paměti. Takovou už klasikou je dvojce disků. První z nich je M2 SSDčko o kapacitě 256 GB s úžasnými rychlostmi čtení a zápisu a jako hlavní úložiště je tady klasická 2 TB plotna, od který nemůžete čekat zázraky, ale bohatě postačí. Takže jak jsem říkal, notebook má dostatečný výkon na to, aby vaše oblíbené kompetitivní tituly, jako je CS, Overwatch, PUBG, Fortnite, dostal nad těch 100 FPS
a tím pádem skvěle využil jak G-Sync, tak 144 Hz panel. Pokud si ho ale koupíte jakožto solo hráč, já třeba mám rád příběhové hry, tak taky nemusíte zoufat. 1070i7 bohatě stačí na to, aby vaše oblíbené tituly rozjel na maximální detaily přes 60 fps a tak požitek z hraní bude naprosto skvělý. Schválně se teď pojďme podívat na pár benchmarků. Acer Predator Helios 500 je ve všech směrech nekompromisní herní notebook. Možná až na tu výdrž na baterii, která je někde okolo 2,5 hodin, k tomu ale taky není určený. Tento notebook není určený k tomu, abyste ho často přenášeli. Má 17,3 palců velký displej, váží 4,5 kg, takže takovýhle notebook je určený hlavně k tomu, abyste ho vzali z obýváku, kde si na něm pustíte film, zpátky do svého herního koutku a tam smažili až do rána. A to vše splňuje naprosto skvěle. Pokud tedy hledáte spolehlivý herní notebook a jste ochotný si trochu připlatit, tak si myslím, že Acer Predator Helios 500 určený právě pro vás. Na závěr ještě nezapomeňte nás odebírat, sdílet a lajkovat, znáte to, jsme na Facebooku a Instagramu. Ode mě to pro dnešek vše, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Zatím!